Jednou z vůbec prvních akcí měsíce ledna nového roku je charitativní Tříkrálova sbírka, která má v naší republice již více jak 20letou tradici. Ta letošní proběhla v Hošťálkovicko-Lhotecké farnosti o víkendu v sobotu 7. ledna. Do ulic obou městských obvodů, tedy Hošťálkovic a Lhotky, se vydalo téměř 70 koledníků. Počasí oproti předcházejícím létům koledníkům přál. Jejich koledování provázelo slunečné a na leden mimořádně teplé počasí. Darované finanční prostředky jsou používány na předem již připravené projekty. Získají je charitní zařízení, jako jsou azylové domy pro matky s dětmi, velká část je věnována hospicům a mnohým zařízením, které slouží potřebným. Nejde tedy o sbírky pro kostely, jak se někteří občané domnívají, a proto odmítli na Tříkrálovou sbírku přispět. Výsledky Tříkrálové sbírky budou známy po rozpečetění pokladniček a sečtení darů nejdříve v únoru. Jak dopadla v našem obvodu, i tuto informaci později v naší reportáži přineseme. Na závěr děkujeme všem mladým koledníkům jejich doprovodu za obětavou a záslužnou práci. My Tříkrálové jdeme k vám, štěstí, zdraví vinčujem vám, štěstí, zdraví dlouhá léta. A ty černý na tom zadu, nevystrkuj na nás bradu. A já černý vystupuju a nový rok vám vinčuju. A já taky vystupuju a nový rok vám vinčuju.